Dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal jménem města Štramberka na projednání změny číslo 2 územního plánu města Štramberka. Jedná se už o druhé, tedy opakované projednání na základě toho, že jsme dostali nesouhlasná stanoviska některých dotčených orgánů a k tomu vám více potom řekne tady kolegyně. Já je nejprve představím. Je tady paní inženýrka Fusková z urbanistického střediska Ostrava, což je projekční kancelář, která zpracovávala návrh změny číslo 2, a taktéž paní magistra Romana Klepková z Kopřivnice, z odboru stavebního řádu a územního plánování, která vlastně řeší za takzvaného pořizovatele ty změny, které jsme jim předložili. Takže já teď předám slovo paní Klepkové k tomu, aby vám řekla nejdřív ty obecné informace a pak budeme řešit případné vaše dotazy. Tak já děkuji za slovo. Doufám, že mě bude slyšet. Takže ještě jednou dobrý den, vítám všechny přítomné. Já řeknu nějaké základní informace. Představovat teda nemusím, to už udělal pan starosta, takže jdeme rovnou na to. Územní plán Štramberka byl vydán v roce 2013. Změna číslo 1 byla vydána v roce 2019. Následně jsme projednávali zprávu o uplatňování v roce 2021, která byla schválena zastupitelstvem v roce 2022. Z této zprávy vzešel požadavek na pořízení změny číslo 2. Ta je pořizována zkráceným postupem podle stavebního zákona, podle paragrafu 55a a 55b. Zpracovatelem, to už jsme řekli, je urbanistické středisko Ostrava. Návrh změny byl projednáván loni a jak už říkal pan starosta, byla tam uplatněna stanoviska, která některá z nich byla nesouhlasná. Změnu územního plánu nelze vydat v rozporu s těmi stanovisky, takže nemohli jsme pokračovat v pořizování a museli jsme nějak vypořádat ty rozpory. Proběhly schůzky s dotčenými orgány i s určeným zastupitelem a byla vypořádána ta nesouhlasná stanoviska. Následně jsme obdrželi navazující stanoviska, která už byla souhlasná a můžeme tedy pokračovat v pořizování změny. Protože ten návrh byl od minulého veřejného projednání upravován a jednalo se o podstatnou úpravu návrhu, tak zákon říká, že se musí konat opakované veřejné projednání. Dnes tady jsme proto, abychom si udělali výklad k tomu předloženému upravenému návrhu a dále je umožněno vlastníkům dotčených návrhem řešení, zástupci veřejnosti i oprávněnému investorovi uplatnit námitky. Dále každý může uplatnit připomínky a opět dotčené orgány a krajský úřad budou uplatňovat svá stanoviska. Konkrétně k těm jednotlivým bodům, co se upravovalo. Byla vyřazena zastavitelná plocha s označením 2/Z3. Vlevo vidíte stav, jaký je v současném platném územním plánu. Uprostřed je ten návrh, který se loni projednával a který musel být upraven a výsledkem je teda obrázek vpravo. Dále muselo dojít k vyřazení zastavitelné plochy s označením 2/Z12. Opět vlevo vidíte obrázek, jaký je současný stav, uprostřed návrh a vpravo po změně, po upravení, takže upravený návrh. Dále došlo k vyřazení zastavitelné plochy s označením 2/Z4. Opět obrázky ve stejném pořadí. Tady uvidíte, tady se jedná o tu plochu, která byla navržena takto a musela být vyřazena. Na základě námitky byla vyřazena zastavitelná plocha 2/Z5, to je plocha, pro kterou je zpracovávána územní studie. Tam bylo navrženo plochy prostranství veřejných a zeleň veřejná ve větším rozsahu. Bylo to prostranství veřejné nebude vymezováno, bude ponechán stávající stav BI a okolo rybníčku bude vymezeno jenom nejmenší možná výměra. Dále byla upravena zastavitelná plocha s označením 2/Z9.
Vlevo vidíte stav, to je uprostřed ten navržený, to bylo 800 metrů čtverečních a na základě nesouhlasných stanovisek bylo, aby bylo vyhověno, tak byla zmenšena plocha na 650 metrů čtverečních, tak aby nebylo zasaženo do vodního toku, která pozemkem protéká. To stejné u plochy 2/13, stejný případ, byla upravena na 700 metrů čtverečních, tak aby nezasahovala do vodního toku, který pozemkem protéká. Dále byly provedeny úpravy v textové části na základě dalších připomínek společnost Gastorič, společnost České dráhy, to jsou oprávnění investoři, a na základě uplatněného stanoviska dotčeného orgánu Ministerstva kultury. Došlo k úpravě grafické části podle připomínky společnosti Net4Gas a uplatněného stanoviska opět Ministerstva kultury. Dále došlo k drobné úpravě textové v části u popisu plochy zemědělské zahrady. Tam se text zahrady se stávajícími zahradkářskými chatami nahrazuje textem zahrady se zahradkářskými chatami zastavěná plocha do 50 metrů čtverečních. A dále byla upravena grafická část, co se týče hranice pozemku, respektive ochranného pásma lesa. Tam se od 1. ledna tohoto roku ze zákona snížila ta vzdálenost z 50 metrů na 30. Pořizovatel tímto vyzývá k podání námitek a připomínek k těm upraveným částem návrhu změny. Námitky mohou podat vlastníci pozemků, dotčených návrhem řešení, oprávněný investor a zástupce veřejnosti. V námitce se musí uvést odůvodnění, údaje podle katastru nemovitostí a musí být vymezeno území dotčené námitkou. Lhůta je do 29. května, to znamená do 7 dnů od tohoto projednání. Každý může uplatnit své připomínky, musí být patrno v té připomínce, kdo ji uplatňuje, které věci se týká a co se navrhuje. Lhůta je stejná. A budeme očekávat stanoviska dotčených orgánů a krajského úřadu jako nadřízeného orgánu. Opět ve stejné lhůtě. Připomínky a námitky je potřeba uplatnit písemně u pořizovatele na adrese, která je uvedena. Musí obsahovat tedy identifikační údaje, podpis osoby, která je podává. A k později uplatněným stanoviskům, připomínkám a námitkám nebudeme přihlížet. Paní Fusková, teda zatím... Asi jenom jednu věc. Můžete podávat námitky a připomínky pouze k tomu, co bylo měněno od prvního veřejného projednání teď k tomu druhému. Jo, čili to, co už prošlo k projednáním, nebyly k tomu podány žádné námitky a připomínky, to už nelze ani namítat, ani připomínkovat. Čili jenom k těm změnám, které proběhly a teď vám byly prezentovány. Děkuji. Tak nyní dám teda prostor pro dotazy, já si to budu postupně zapisovat. Takže první pan Beneš se hlásil. Já jsem se zeptal, jestli to je dostupné někde na internetu, ty změny. Ano, změny jsou dostupné na úřední desce města Štramberka, včetně mapových podkladů, příloh, takže se můžete na to podívat. Další dotazy? Jenom doplním, bude to viset až do toho 29. května na té úřední desce. Toho, co bylo upravováno. No ne, že třeba tam změní, třeba vlastně jo, to vlastně, když změní to, by stáhli z toho, tak to je změna. Takže ještě nějaký prostor máme na dotazy, takže je vás tady celkem dost, tak určitě jste si připravovali. K tomu dalšímu. Pan Šimíček. Já bych požádal, můžete se vrátit k jedné té změně u toho rybníčku, jak tam byla ta grafika. Ano. Jo. Jsme dávali připomínku, aby nebyla v tom původním územním plánu, není žádné a priori dopředu vyčleněná veřejná plocha. Ani park, ani PV, ani ZV. V tom původním návrhu. Ano. Protože
při zpracování územní studie je nutno vyčlenit v té chvíli, až je se zpracovaná, je tam na 2 hektary nějak 1000 metrů čtverečních. Mm-hmm. Povinnost, minimálně teda, co jsem zjistil. Tak proč dopředu už vyčlenujeme nějaké veřejné prostranství a z toho zbytku zase budeme muset vyčlenit veřejné prostranství? To minimálně 1000 metrů. Jo. To veřejné prostranství tady toto, to už je stávající stav, kdy už tam parkoviště je. To není parkoviště. To je nějaká zpevněná plocha. Zpevněná plocha pro parkování. A ta územní studie už se teďka kreslí, pan projektant Palacký kreslí územní studii a bere tam v potaz už ten stávající stav i ta zeleň veřejná bude kopírovat tak, jak je to tady. No ale on musí v ploše té územní studie vyčlenit a vyčlenuje to tak další ne, plochy. On počítá i tady s tou zelení veřejnou. Tak proč se to dopředu vyčlenuje, když on znova do toho začlenuje do té studie? Jestli mě chápete? Ten požadavek vzešel z koordinační schůzky během té zprávy uplatňování a během přípravy zadání té změny. Já rozumím, ale říkám, připomínkou to bylo napadené, že to je nehospodárné pro město, protože se zbytečně dopředu vyčlenují plochy, které se dají využít k prodeji. A proto se dala zpět do toho BI, bude ponechán ten původní stav tady. Tak ono stejně je tam ten rybník, tam by se nedalo nic stavět. Já se nehadám, jako, já jenom říkám, že v rámci územní studie, aspoň tak to říká vyhláška, musíte vyčlenit na 2 hektary 1000 metrů čtverečních. Musí. To znamená, mimo to dnes vyčleněné, dalších 1000 metrů čtverečních. Já jenom, ne, jo? Mimo to, včetně toho. Ale tam se to nespadá do územní studie. Spadá. To není plocha pro územní studii. Je teď zpracována panem projektantem Palackým. Je to Z něco a územní studie se zpracovává na Z15C. Ano, a byly tam zahrnuty i ty pozemky města. No, budou, budeme jako, mít zítra ale s panem starostou schůzku a je to tam zahrnuto. Jo, a tak je to legální? Se ptám. Je. Jo? Takže město nepřijde o dalších 1000 metrů čtverečních prodejí. Nepřijde. No a ještě by se dalo diskutovat, proč je až 2500 metrů čtverečných kolem rybníčku. Je to podle mě zbytečně moc. Ale to je jiná věc, to zase záleží na městě, co si tam schválí nebo ne. No tak ono i v rámci toho zadání tam bylo určitě počítáno s tím, že tam ta nějaká ta veřejné prostranství bude, jakoby odpočinková zóna pro tu navazující zastavbu, která tam bude. Jo. Takže s tím se, no jo, s tím se počítá určitě. Jako určitě není zájem pro to, aby se co nejvíc zúžil ten prostor pro ten rybník, tak aby se kolem toho co nejvíc dali jako nalepit další zahrady a domky. Jo. Takže tam se počítá s tím, že tam bude jakože veřejný prostor, nějaká zóna prostě pro ty lidi, co tam budou v okolí bydlet. Já tomu rozumím, já jenom říkám, že teda chápal jsem to, že když se to dopředu vyčlení, už to nemůže být v územní studii. Protože to, a aspoň nikde jsem to nenašel, že veřejné prostranství v okolí se zahrnuje do územní studie. To je součástí těch pozemků a pořád zůstane. Tak územní studie je řešena v ploše Z15A, nebo C, nebo kolik tam to je. A Z15 a i tady tyto pozemky, které jsou město, jsou taky součástí. Jsou zahrnuty na základě zadání, které proběhlo teďka v zimě. Z toho grafického znázornění to nevyplývá. Protože tam je ZV je samostatně a územní studie je taky samostatně. Tady z toho grafického řešení. No, dobrý. Jo, ale tak asi je já jenom upozorňuji, ať se město neokradá o 2000 metrů čtverečných tím, že to vyčlení se okrade jinde. Ne, ale tak jak tady zaznělo, že to v koordinaci vlastně se zpracovatelem té územní studie, jo, takže to už chápu, je jako, že to musí být v koordinaci, on dělá přesně to, co mu město řekne, že? Jo. Dobrý, děkuji. Takže další dotazy? Mám jenom takovou prosbu, je tady celá řada žadatelů, kteří mají nějaké záměry a už je chtějí realizovat a pořád jakoby přicházejí nějaké nové podněty, které stejně nakonec jako nedopadnou moc dobře, protože už dneska víme, že třeba, já nevím, kvalita půdního fondu a tak dále je
pro ty dotčené orgány jako neprůchozí. To znamená, že když další námitky přijdou zase na to samé, tak zase zdržujeme ty ostatní. Takže pokud jsou jakoby oprávněné, samozřejmě to je to vaše právo, ale já mám těch telefonů docela dost od těch lidí, kteří se mě každý měsíc, všichni, kteří tam mají nějaký požadavek, ptají a žádají mě, kdy už to konečně bude schváleno. Já jim pořád říkám, že už snad, tak jako pořád se to natahuje dál. Že? Tak jenom tak jakoby na informaci. Takže za nás je to všechno, jestli tedy chcete ještě se na něco zeptat. Pan Hezky. Dobrý den. Mi se jedná o ten pozemek, který sousedí přímo z pozemky Rybího, kde je vlastně ten biokoridor. Dával jsem námitku, zřejmě podle toho, co jsem vyčetl, nebo možná nevyčetl, mi asi nebylo vyhověno, protože jsem se nikdy jakoby k tomu, k té námitce, jsem nic nepřečetl, jo, nebo nebylo tam žádné vyjádření. Nicméně bych se chtěl zeptat, když je tam ten biokoridor, my tam máme vlastně jedinou přístupovou cestu přes ten biokoridor. Kdyby se měl teda zachovat, jo, tak my bychom se zase, když to tak řeknu, okradli o další metry příjezdových cest k tomu, k pozemkům. Jo, to znamená, že kdyby jsem tam chtěl rozdělit pozemky na 4, dejme tomu, tak budu muset udělat nějakou cestu. A otázka zní, lze tu cestu udělat z biokoridoru? Nebude to oplocené. Jo? Tak v biokoridorech se komunikace mohou budovat, tam bude, se posuzuje, nakolik zůstane ten biokoridor funkční. Z pravidla ale ty komunikace jdou kolmo na biokoridor, nejsou v podélné trase. Pokud chcete svůj pozemek dělit na menší pozemky, z pravidla se chce, abyste tu komunikaci pro obsluhu těch dělených pozemků vymezoval v rámci té zastavitelné plochy. Jo, říkám, je to na posouzení potom životního prostředí a stavebního úřadu, jestli řeknou, že ta komunikace může nebo nemůže projít tím biokoridorem, záleží na šířkovém uspořádání, posuzuje se tam, jestli tam ten biokoridor už je a je funkční, nebo tam není funkční, čemu by to vadilo, nevadilo, čili to bude na posouzení dalšího toho projektu, jo, nebo toho návrhu na dělení pozemku. Já jsem se teda ptal na životní prostředí. Ptal jsem se tam paní, ona jako vyložený problém s tím neměla, ale to je takové jenom to, jak se řekne, že jsme si to řekli mezi sebou. Jo? To znamená, že ten biokoridor zůstává široký 15 metrů. Říkala, jestli ty srnky, které tam stejně chodit nebudou, protože oni prakticky by šly do nějakého trichtýře a všude kolem mají spoustu dalších tras. Takže on tam, ten biokoridor, je víceméně jenom, že tam musí být. Formálně, ano. Jo, to znamená, že jestli ty srnky budou chodit po asfaltě, nějakém zpevněném povrchu nebo trávě, říkala, že to je jedno asi. Já bych možná ještě odpověděla v tom smyslu, že biokoridor není určen pro pohyb velké zvěře, třeba srnek. Ten je určen zejména pro pohyb drobné zvěře, hmyzu a k přenosu semen. Čili biokoridor nijak nesouvisí s tím, jestli tam bude pobíhat srnka nebo nepůjde, ta se drát nějakým houštím určitě nebude, ta si to obejde po poli.
Takže říkám, záleží na posouzení těch dalších orgánů při zpracování té projektové dokumentace. Minimální šířka lokálního biokoridoru by měla zůstat zachována 15 metrů. Já jenom teď mi kolegyně připomněla, my jsme vlastně kvůli tomu byli na jednání s krajským úřadem odbor životního prostředí, kde teda mimochodem se k tomu nestavili příliš kladně i z pohledu jakoby scelování jakoby zastavby, že pokud je to jakoby na katastru, jakoby na hranici dvou katastru, takže by se jako nemělo přilepovat, takže oni vůbec nebyli nakloněni tomu, že by tam měla vznikat nějaká nová zastavba. Proto, potom já jsem vlastně tí Laďo volal, protože oni se mě ptali, jak bude řešena ta přístupová cesta, protože to bylo pro ně zásadní, jestli to jakože podpoří nebo to nepodpoří. My jsme tehda vlastně se bavili o tom, že by ta přístupová cesta mohla být i tou druhou stranou, jakoby tam podél toho pozemku jakoby jižněji. My bychom třeba rádi, ale je to otázka, je to jednání zase s majitelem toho pozemku, protože jestli by vůbec na to přistoupil k prodeji části toho pozemku tam. Že tam nějaká komunikace jakože je, ne? Tam, jako, tam je komunikace, tam je vlastně k sondě, plynové k sondě, tam vlastně to je plynárenská cesta pravděpodobně. Jo, a na konci toho oploceného pozemku, těch vlastně, tam jsou myslím kalivodový, mám pocit poslední zastavba Štramberka, tak na konci toho pozemku by byla možná přistupová cesta, teoreticky, pokud by pan Lošák, mám pocit, je tam soused, byl ochoten odprodat třeba část pozemku. Jo, ale jako v každém případě chci jenom tím říct, že je úspěch, že se to podařilo aspoň to tam ponechat, aniž by k tomu měli nějaké nesouhlasné stanovisko, že to tam jakoby opravdu může být ta zastavba, protože jako moc se jim do toho nechtělo. Dobře, tam je hodně těch komplikací, jakoby, jo? Hodně aspektů, které by jakoby to podpořili, že to tam jako nemá být. Jo? Dobře, děkuji. Takže další dotazy. Pokud nejsou, tak já vám děkuji za to, že jste přišli. Máte ještě tedy možnost na úřední desce města Štramberka si projít materiály a máte těch 7 dní na to, abyste případně podali i nějakou tu námitku nebo připomínku. Tak jak bylo řečeno, námitky vlastníci dotčených pozemků a připomínky může dávat každý. Takže děkuji za účast, mějte se hezky a nashledanou. Děkuji za pozornost.